Zajímá vás, jak rychle získat tenhle halloweenský hoverboard? Tak to si přesně dneska řekneme, takže jestli vás to zajímá, tak se dodívejte až do konce. Takže já už se tady nacházím v hardcore halloween eventu, no a jak můžete vidět, tak tady mám už všechny questy splněné. Upřímně tyhle questy jsou docela jednoduché, ale při posledním jsem měl trošku potíže. Každopádně úplně první quest, který na vás vyskočí tady u toho hrobu, samozřejmě musíte být v hardcore modu, tak je, že máte otevřít 10 tady těch vajíček. Jedno jestli zlatých nebo normálních, samozřejmě nejlepší je otevřít ty normální, protože jsou levnější, ale prostě musíte otevřít 10, takže si přesně musíte našetřit 200 000 tady těchhle hardcore halloween coinů. Takže vám stačí udělat úplně jedna jednoduchá věc, no a to je jít do lokace, kterou máte co nejvýše odemčenou. Takže v mém případě moje nejlepší lokace je glitch, takže půjdu do glitche, no a prostě začnu farmit tady tyhle různé blbosti, takže dejme tomu, že si equipnu tady své nejlepší pety, no a prostě tady začnu farmit. Jak můžete vidět, tak s boostama mám nějakých 28 000 z jednoho tady tohle coinpileu, no a tady tohle čestky budu mít 44 000, takže si myslím, že to jde docela rychle, no a úplně v pohodě. Jinak když už jsme tady a vidíme tady tyhle obří pumpkiny, tak určitě vyfarmujete lidi, protože vám dají extrémní množství těch coinů. Jak můžete vidět, dostal jsem teďka 3,5 milionu skoro. Můžeme zkusit ještě tady tuhle druhou pumpkinu. No a z tady téhle pumpkiny mám 2 miliony. Takže teďka jsem vlastně za 2 sekundy získal 5,5 milionů a to se mi sem vyplatí. Každopádně, když máte hotový druhý quest, tak můžeme jít rovnou na druhý a to je, že musíte našetřit 3 miliony tady těchhle halloween penízků. To je v podstatě úplně to samé, prostě farmíte, dokud nebudete mít 3 miliony, je to úplně jednoduché a záleží na tom, jaké máte pety, takže buď vám to bude trvat trošku déle, pokud máte slabší, anebo naopak rychleji, pokud máte silnější i než já. No a jako třetí quest, tady máme už trošičku složitější quest, no a to je otevřít 25 tady těchto cursed vajíček. Je to vlastně úplně na stejném principu, jak ty předchozí dva, akorát tady už budete muset našetřit 22 milionů a to už pokud máte slabší pety, není úplně jednoduché. Takže ti, co mají silné pety, prostě jděte farmit, no a budete to mít za chviličku, ale pro ty, co mají slabé pety a nemají moc odemčený hardcore svět, tak pro vás mám jeden super tip. Platí to i pro poslední quest, no a to i ten nejtěžší, a to je, že musíte vyfarmit 5 těch obřích pumpkinů, které jsem vyfarmil před chvílí. Takže ten trik je úplně jednoduchý, stačí si do vyhledávače zadat tuhle adresu, tenhle odkaz, link budete mít v popisku. No a vlastně vás to teďka hodí na hardcore svět v Pet Simulator X, takže tohle, co vidíte, je teďka hardcore verze. No a jediné, co potřebujete udělat, je jít do serveru, no a teďka si jít tady dolů a vybrat si nějaký server, který má jenom jednoho člověka. To uděláte tak, že tady kliknete na Ascending, no a vybere vám to servery, kde je jenom jeden člověk nebo více. Takže čistě jen pro zajímavost zkusíme, jestli třeba tady v tomhle druhém budou nějaké obří dýně, no a můžeme se zkusit přesvědčit, jestli to funguje nebo ne. Tak, připojil jsem se tady, no a můžete vidět, že jsem hned v hardcore světě, můžeme se rovnou jít kouknout úplně do začátečnické lokace, jestli tady nebudou žádné dýně. Tak, v první bohužel nebyly, no ale koukejte se na to lidi, koukejte se na to, 4 dýně hned na prvním serveru, no a to jsem teprve v Tech Worldu, ani ještě nemám odemčené vlastně 3 další světy. Takže teďka vám stačí akorát vytěžit tady tyhle dýně, no a dejme tomu, že kdybych to dělal já znova, tak už mám 4, no a stačí se mi switchnout potom na další server, no a tam samozřejmě pofarmit další. Pokud se na tom úplně bídně a nemáte třeba odemčený ani tady tenhle Tech World, tak vám doporučuji jít prostě na nějaký server, kde je jeden člověk, no a prostě stát na spawnu, čekat tam, dokud se nespawne nějaká dýně přímo tam. Dýně se většinou spawnují okolo 10 až 15 minut, což není úplně tak šílené, takže pokud počkáte třeba hoďku a půl nebo 2 hoďky, tak si myslím, že ten quest uděláte úplně v klidu. Pokud jste už v hardcore světě fakt daleko, například v Pixel Worldu, tak to pro vás bude ještě jednodušší. Protože tady na těch serverech, kde jeden člověk, je fakt maličká pravděpodobnost, že to tam bude vyfarmené, takže si tam můžete jít vyzvednout svoje dýně a myslím si, že ten quest budete mít do 2-3 minut hotový. Ale samozřejmě splníte tady tenhle poslední quest s těma dýněma, tak hoverboard je váš samozřejmě, můžeme se na něho tady kouknout.
má dva plamínky. No a myslím si, že ti, co mají koupený hoverboard, tak by to určitě mohli zvládnout. Není to nic těžkého tady tyhle challenge. Aspoň samozřejmě budeme mít něco nového, limitovaného, co už se potom později nebude dát získat. Tak no a rovnou se nám je spavila další obří dýně, tyjo, co to je za náhodu. No ale každopádně lidi, já doufám, že vám tohle video aspoň trošku pomohlo. Pokud ano, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.